To je ale nuda. Zahrajeme si Dotu. Počkej, cože? Dotu? Ty, holka a Dotu? Jak holka může hrát Dotu? Smích přejde, však počkej, až ti v Dotě nakopu zadek. To by se zdivil, co holky umí. Holky hrajou Dotu. Uvidíte na Indian Play v pátek 17 hodin. A prej nám nakopou zadky. To si piš.